V Vysočanech už za pár okamžiků vystoupí kapela Depeche Mode. Tato skupina v Česku poprvé zahrála už v roce 1988 a byla jednou z prvních, která k nám z tehdejšího západu dorazila. Přímo na místě je kolegyně Veronika Sasková. Veroniko, dobrý večer. Kolik fanoušků dneska přišlo na slavné Depešáky? Dobrý večer, tak dnešní koncert je naprosto vyprodán, fanoušci tak naplnili celou arénu, jejíž kapacita je 18 000 míst. I diváci televize Nova měli možnost soutěžit o lístky na tuto legendární kapelu. Někteří se ale dnes na koncert nedostali, nicméně jak dlouho fandíte kapele Depeche Mode? Asi 14 let. Byl jste na nějakém koncertu v poslední době? Byl jsem v červenci a pak předtím v lednu. Na druhé straně zase ti, kteří stihli dnes koupit lístky a kteří se na koncert dostanou, tak jak dlouho vy jste fanoušky? No, minimálně 20 let. Vyjmenujte nám třeba členy kapely. Členy v současné době jsou 3. David Graham, Martin Gore, Andy Fletcher. A dali byste nám třeba kousek písně? Enjoy the silence. Kamarád zpíval líbí, že já zpívat dneska nebudu. Já vám děkuji, přeji hezký večer, užijte si dnešní koncert. No a já jen dodám, že vy pokud už dnes nestihnete sem k nám dorazit, tak si určitě připomeňme kapelu Depeche Mode v následující reportáži. Černá barva a typický sestřih, to patřilo k 80. letům nejen v České republice. Tehdy se totiž mladí lidé dělili na několik skupin a právě Depešáci byli jednou z nich. Tímto stylem se inspiroval například i zpěvák Petr Muk. Průkopníci elektronické hudby naposledy vystoupili v Česku v červenci loňského roku a dnes se fanouškům představí znovu, a to už po 9. Pražské Vysočany se tak i dnes zahalí do černé. V současné době je kapela složena ze 3 stálých členů. Pod názvem Depeche Mode vystoupila poprvé v roce 1980. Skupina ovlivnila nejen hudební scénu, ale i životní styl lidí po celém světě. Za desítky let kariéry prodala na 100 milionů alb a singlů. Gabriela Mikešová a Veronika Sasková, televize Nova.